vás vítáme v Kinských zahradách, protože vás chceme srdečně pozvat na Joli piknik. Letos je to teprve první Joli piknik a kromě nás dvou, čili mě a Doroty, tady bude například taky spisovatelka Anna Musilová, která představí svou novinku Černooka. Možná přijde taky Theo Ader, autor bestselleru Muffin a čaj. Přijde taky spousta knižních blogerů, recenzentů a taky naše slavná hvězdná redaktorka Jana. A bude navíc spousta dobrého jídla a pití. Pokud se chcete vyvalit na deku, užívat si knižní debaty s autorama i s lidma, co knížky milují, tomu jíst nějaké dobroty, tak rozhodně přijďte. Těšíme se na vás.